Dobrý den, já vás tady zdravím u nás v NH Collection Prague City Hotel Praha 5 Smíchov. Tady prostě přebýváme, tohle je náš hotel a tady trávíme reprezentační sraz. Tak bych vás tu chtěl províst a přivítat. Pojďte, jdeme. Teď mám velkou čest představit vám našeho kuchaře, to je Kár. Když se podíváte, jídlo, tady skoro nic není, takže jsme nadšený, že ho tu máme. Viď? Ne, teď už je dojedeno. Bylo to tak dobrý, že jsme to všechno snědli. Až tamhle na to hovězí to úplně zbylo. To je telecí. Takže to je telecí, vidíš. Takže to, to bylo mladý hovězí, je to tak? Je to tak? Takzvané telecí. Tady měli dneska kolešvarskou kapustu. Na to, to jim moc nešlo, ale všichni to snědli. No a ryby šlo automaticky. Jo, nějaký klobásy, párky. Klobásky, hořčice, to je všechno uděláme, schované. Budeme nakrájíme. Díky. Na to. Takže tady my zítra letíme, tak nás tady už čekají obleky, tady nám je naši kustodi, všichni vždycky nachystaj. Tady hnedka můžeme vlastně, tady máme posilovnu, tady chodí snad jenom Zimič, Cuf a Čvanči, náš kondiční trenér. Je to jenom takový to nejdůležitější, nejpodstatnější, nejrychlejší, nejsnažší, co se dá jako udělat a jen tak se zahřát, připravit. A máme tady vlastně dva otevřený pokoje, spíš jde o ten prostor a o nějakou místnost něco si udělat. No, tady jsem vlastně furt, tady trávím vlastně všechen svůj volný čas. Tohle je můj pokoj, ten vám ukázat nemůžu moc, nejsem připravený, ale jenom ho mám jako takhle to vypadá, to uklizený, jak to vidíte, tak takhle to normálně já uklízím. Každý ráno mám ustláno stelu. Jo, tak to je celý, víc toho neukážu. Jo, kdyby se koukali rodiče. To je Jindra Staněk, ten tu hlídá takhle dveře, on si připadá, že je v bráně. Tady neprojde ani myš, viď, že ne? No a nejde to, vidíte to, nejde, tady je masérna. Tady je království Edipoustky a Hanze. Skoupa se, tady furt vlastně trávíme hodně večerů, sedou, tak. Tady to žije, to si dokážete představit, Edu asi si myslím, že znáte všichni. Tak a vedle vlastně tam jsou kluci, tam se teďka operuje, takže tam je Broňa s Marťasem. Teď vlastně jsme nahoru, tam si dáváme kafčo, tam je takový lounge a výhled na Prahu, tak vám to ukážu i tam, pojďte. Tak tady jsme, tady je ten lounge, doufám, že tu budou trenéři. Nebo aspoň hodně lidí a není tu nikdo, takže to dobrý, tady máme ledničku, pití, kafe, kávovar, chcete-li. Dlouho jsem tu nebyl, asi nejdůležitější je tady kancel vlastně Markéty Patový a Pišty, který vlastně tady asi tráví nejvíc času, jestli se nemýlím. No a my tady občas sedáváme a občas chodíme takhle ven si i to teď ani nevím, jestli už není na to zima, ale není. Tady vlastně je prostor taky se dostat trošku ven a kouknout na tu Prahu. Tamhle koukáme na Olymp, na Strahov. A tady Pražáci vědí. Jedem do wellness. Čau. Jdem do té wellness, do té wellness. Tak tady, když zapomeneme kartu, tak si... Tohle normálně děláme, to je způsob, jak se tady otvírá, že se to sundá, pak se to tam zase zandá. Takhle se to položí. To je úplně běžný. Tady je jakoby otevřeno. Tady máme sprchy, záchody a bazén. Tady je sauna, je nahřátá, nikdo tam není a výřivka. Tady jsou studený kádě, ty jsou podle mě nejdůležitější, protože po každém tréninku jsou mezi námi tací poctivci, který tam fakt chodí do toho takzvaného ice bath, takže to využíváme často a myslím si, že to je taková důležitá regenerační záležitost. A máme otevřeno. A tohle je všechno, abych řekl pravdu, tak kromě tady toho celého umění, co se tady děje a schovaných lidí, kteří tu jsou, takhle občas na nás vyskakujou,
tak bych vám chtěl poděkovat. Díky těmhle lidem tu máme zábavu a i ostatním, který jsem zmínil, a i díky těm, který jsem nezmínil. Děkuju moc za pozornost, přeju krásný, hezký den a jsem rád, že jsem vás mohl tady províst naším hotelem. Mějte se krásně, ahoj!